Jaký je váš obecný výhled na akciové trhy do konce roku? Tak když bych nejdřív začal tím krátkodobým horizontem, tak tam jsme spíše opatrní, zejména co se týče v současnosti prohlubující se krize periferních států eurozóny, tak ta situace u toho Řecka není momentálně úplně nejlepší. Samozřejmě taky nás teďka na konci června čeká konec druhé fáze kvantitativního uvolňování, takže i přesto, že samozřejmě investoři už dlouho vědí, že k tomuto konci toho programu dojde na konci června, tak nějaký vliv by to ještě mít mohlo, takže krátkodobě jsme spíše opatrní, no a do konce roku, v druhé polovině letošního roku, si myslíme, že by to mělo být poměrně dobré. Když se podívám dlouhodobě na valuace nebo ocenky globálních akciových trhů, tak ty jsou oproti nějakému dlouhodobému průměru za posledních 15 let hluboko pod tím průměrem, takže tam je to poměrně dobré. Bude samozřejmě rozhodovat to, jak se bude vyvíjet globální ekonomika a případně dluhová krize v eurozóně. A jak se budou podle vás vyvíjet tituly obchodované ve spadu v letních měsících? Máte nějaké zajímavé investiční typy, co by měli investoři sledovat? Tak v těch letních měsících samozřejmě jako každý rok bude o něco slabší likvidita, to znamená nějaké nové kurzotvorné informace mohou mít na krátkodobý vývoj cen větší dopad, takže by to mohlo být trošičku volatelnější. Pokud se podívám na oba bankovní tituly, tak Komerční banka momentálně trpí tím, že se jí nedaří výrazně zvyšovat meziroční tempo úvěru, to znamená její úvěrová kniha je relativně konstantní. Takže tady jaksi chybí, řekněme, krátkodobý potenciál pro výrazný růst zisků, to znamená, nemyslím si, že by v Komerční bance, řekněme, do konce letošního roku byl nějaký zásadní potenciál. Erste Bank, ta má expozici na celý region střední východní Evropy, ta je z dlouhodobého hlediska, valuačního hlediska velice levná, nicméně Erste Bank má stále problémy s úvěrovým portfoliem, především v Maďarsku a v Rumunsku. Tam ty opravné položky jsou stále poměrně vysoké, to znamená, a nevypadá to, že by se to mělo úplně v nejbližší době otočit, takže tam bych byl taky poměrně pozitivní. Ta nižší valuace Erste evidentně odráží tady to zvýšené riziko v této východní Evropě. Pokud se podívám na ČEZ, na českého elektrárenského giganta, tak tam technicky, z hlediska technické analýzy, si myslím, že to vypadá poměrně zajímavě, ten titul. Nicméně, co se týče té samotné firmy, tak poslední dny jsme tam byli svědky nějakých zpráv o možném prodeji německého hnědouhelného dolu Mibrak. Upřímně příliš nerozumím této strategii. Dále se plánuje prodej tureckých aktiv. Tam taky vlastně ČES v minulých letech před krizí tam s velkou slávou přišel a zdá se, že chce taky s velkou slávou odejít, takže zdá se, že u ČESu je to poměrně nebo pouze ten vývoj závisí na cenách elektrické energie, bych nebyl krátkodobě příliš pozitivní vzhledem k té prostě klesající dynamice světové ekonomiky. Co se týče telefoniky, tak ta zase dostala se nad 430 Kč na jednu akci, je to velice zajímavý level, ale z dlouhodobého valuačního pohledu si myslím, že by už bylo na čase případně pozice uprodávat.